600 metrů odtud stojí závod 3, kde se provádí kompletování a lakování karoserie. Bavlna nižší kvality ze Sovětského svazu. Jako plnidlo je vhodná. Zároveň je východiskem z nouze při nedostatku surovin v NDR. Druhá surovina pro bavlněnou karoserii. Fenolová pryskyřice odfiltrovaná při destilaci hnědouhelného dechtu. Slouží jako pojivo. Upravená, rozmělněná bavlna je ve válcovacím stroji lisována do rouna a míchána s fenolovou pryskyřicí. Dávkování rozhoduje o vlastnostech, odolnosti a pružnosti. Teprve 12 vrstev bavlny propůjčuje umělohmotné skořepině nezbytnou pevnost. Předběžné stlačování pod válcem a automatické přiřezávání jsou další etapou uplynulého zpracování. Výroba přířezů pro jednotlivé části karoserie probíhá právě zde. Zadní blatník. Zbytky se použijí znovu. Příklad recyklace. V lisech vznikají za tepla díly z duroplastu. Podobně jako u lisu na plech, i zde funguje lože lisu a tvární. Náplň střechy trabantu. Vrstva speciálního papíru je ukládána na spodní stranu střešního dílu.
Proces lisování. Nahoře je protiforma z ebonitu. Znovu je užit speciální papír. Ten zabraňuje slepení s gumovou formou. 45 lisů musí být koordinováno tak, aby se díly nikde nehromadily. Várník jede několikrát nahoru a dolů, aby vytlačil vzduch z dutin rohože. Lisovaný materiál je temperován správnou směsí horké a studené vody. Při teplotě 188 stupňů bavlna a fenolová pryskyřice splynou. Horká fáze trvá 8 minut. A nyní malé odbočení. 40 kilometrů východně leží Chemnitz, bývalý neboli dočasný Karlmarkstadt. Nedaleko od tehdejšího závodního oddělení společnosti Auto Union se nachází kmenový podnik kombinátu IFA. Zde vzniká motor Trabantu. Ze své várny v Lipsku se zase přivážejí klikové skříně. Tohle jsou kotoučové vačky. Vybrané exempláře pro soustru. Napůl hotové kotoučové vačky v pracím zařízení. Hala, v níž se zpracovávají klikové hřídele. Staré obráběcí stroje vedle moderního zařízení. Při soustružení přivrtání broušení úchytu ložiska kotoučové vačky.